Hostem pondělního kontaktu dvojky je dnes předseda společnosti dětské neurologie a současně vedoucí lékař jednotky intenzivního monitorování pacientů s epilepsií kliniky dětské neurologie druhé lékařské fakulty Univerzity Karlovy a fakultní nemocnice Motol, pan profesor Pavel Kršek. Dobrý večer, vítejte. Dobrý večer. Pane profesore, my můžeme dnešní téma začít úplně aktuálně, protože v Praze v kongresovém centru probíhá Evropský epileptologický sjezd a česká epileptologie má na této prestižní akci významné zastoupení. Jaké? Tak je pro nás velkou ctí, že takováto akce vůbec v České republice probíhá. Jenom pro představu, opravdu tady nedaleko od místa, odkud vysíláme, se sešlo 2,5 tisíce odborníků, nejenom z Evropy, je to sice evropský sjezd, ale opravdu jsou z celého světa. Jsou tu i zástupci pacientských organizací, jsou tu zástupci organizací středního zdravotního personálu, sestřiček, laborantů. A to téma epilepsie je nesmírně široké a samozřejmě dětská problematika, vývojová problematika, tam má velké zastoupení. Účastníte se, předpokládám, i vy osobně? Ano, ano, samozřejmě. Já jsem epileptolog, takže opravdu je to téma, které mě vždycky zajímalo, vždycky bude zajímat a jsem nesmírně zvědav na to, jaké nové trendy se tady budou prezentovat. Mají čeští kolegové také aktivní vystoupení na takovém kongresu? Ano, je to určitě zásluha České ligy proti epilepsii, jenom pro představu vlastně podobná takto velká akce se naposledy v České republice odehrála v roce 99, takže je to po 17 letech a Česká liga proti epilepsii je samozřejmě spolupořadatelem této velké akce. Máme tam zastoupení v podobě celé řady prezentací, přednášek, poustrových sdělení, samozřejmě předsedajících sekcí. Doufnu si říct, že česká epileptologie je v celém světě velmi respektovaná. Epileptologie, to je ovšem pouze jedna, i když velmi významná součást dětské neurologie. Ano. O dětské neurologii, ale i o neurologii obecně dlouhá léta přetrvával takový obecný, řekněme, pohled, že se jedná o obor, který se zabývá chronickými, často závažnými, obtížně vyléčitelnými onemocněními, zkrátka nemocemi, se kterými se nedá až tak moc dělat. Ale tento pohled už v řadě oblastí dětské neurologie tak úplně neplatí. Je to tak? Je to tak. K tomu pohledu on opravdu má své určité opodstatnění. Víme, že počet nervových buněk vlastně při narození je, dá se říct, konečný. A vlastně cokoliv se špatného, negativního s nervovou soustavou stane, tak vlastně už není možná, jako v jiných tkáních, ta úplná reparace, kompletní náhrada, ale vlastně jenom reorganizace. Takže například, když dojde k nějakému úrazu hlavy, tak vlastně víme, že neurony, které zaniknou, tak se už nikdy nevytvoří, jsou vlastně nahrazeny jizevnatou tkání, ale existuje šance zreorganizovat spojení těch neuronů, které zbyly, synaptickou reorganizaci, a to je proces trvající velmi dlouho. Víme, že třeba periferní nervy, když třeba dojde k jejich přerušení, tak rostou velmi, velmi pomalu, v naprosto minimálních submilimetrových vzdálenostech za den, je to milimetr za měsíc, takže ono opravdu celá řada těch onemocnění je prostě chronických, ale přesto to, co jste řekl, to je vlastně to, proč jsem tady a co bych chtěl prezentovat. Opravdu existuje celá řada oblastí té dětské i dospělé neurologie, já zůstanu u té dětské, kde prognóza pacientů se naprosto zásadně mění. A to je třeba s dobou velmi, velmi nedávnou směrem dozadu, třeba obdobím před 5-10 lety. Co se nejvíce změnilo tedy v dětské neurologii? Proč je to tak progresivně se rozvíjející obor? Ono obecně o neurovědách se říká, že to jsou obory, které mají velkou budoucnost. Ano, doufám. Asi by bylo vhodné rozdělit diagnostiku a léčbu. Opravdu je tady skok v obou těchto oblastech. Asi to bude nejlepší ilustrovat na konkrétních příkladech onemocnění, ale přece jenom řeknu rovnou na začátek, že obrovský pokrok je v genetice, v molekulárně genetickém objasnění podstaty celé řady neurologických onemocnění. A potom samozřejmě víme, že to
ta praktická aplikace těchto poznatků jde s nějakým zpožděním. Že ta léčba samozřejmě potřebuje nějaký čas na to, aby třeba ty poznatky na úrovni genetiky se propojily s konkrétními mechanismy na úrovni proteinů, receptorů, elektrofyziologických dějů a vlastně vymyslela se cílená na míru šitá třeba léčba. I v tomto směru ale už jsou konkrétní pokroky. Je to tedy asi tak, jako běžně to v medicíně chodí, že nejprve je důležité zjistit, co se vlastně děje správně to zdiagnostikovat. Ano. A bohužel ta léčba přichází až později, ale teď je to v neurologii, konkrétně v dětské neurologii, na správné cestě. Ano, já tomu věřím. Je tomu tak. Když tedy hovoříme o dětské neurologii, zmínili jsme i neurologii pro dospělé pacienty. Samozřejmě dětští pacienti vyžadují trochu jiný přístup od lékaře, ale ono i spektrum nemocí se pravděpodobně liší. Ano, je tomu tak. Samozřejmě bych to vymezil z té druhé strany, tak určitě se nesetkáváme například s Parkinsonovou chorobou, nesetkáváme se tolik s problémy vertebrogenními. Co tedy, s čím se zabývá dětský neurolog? Určitě tam velkou roli hraje ta dětská epilepsie a různá jiná záchvatová onemocnění, to je nesmírně časté, častější než u dospělých pacientů, zánětlivá onemocnění. A to ať už infekční, anebo autoimunitní. To je velmi podstatná podskupina řady dětských neurologických chorob. Jsou to potom samozřejmě nejrůznější úrazy, nádorová onemocnění nervové soustavy, poškození mozku v prenatálním období před porodem a okolo porodu, třeba problematika konkrétně dětské mozkové obrny a mohli bychom pokračovat svalová, nervosvalová onemocnění. Pan profesor Pavel Kršek nám nastínil osnovu dalšího vstupu hned po písničce, protože právě na ta nejčastěji diagnostikovaná onemocnění se zaměříme v kontaktu dvojky, ve kterém se dnes věnujeme dětské neurologii. Budeme rádi, když se do našeho vysílání také zapojíte. Pro tuto chvíli vám nabízím e-mailovou adresu kontakt@rozhlas.cz a později pochopitelně budeme rádi i za vaše telefonáty. Pondělní kontakt dvojky dnes s tématem dětská neurologie. Budeme se bavit také o tom, jak se zlepšují vyhlídky dětí s onemocněním nervové soustavy, protože prognóza více různých skupin pacientů se v poslední době dramaticky mění. Pane profesore, pojďme k jednotlivým příkladům. Čím bychom mohli začít? Začneme vaším oborem, epilepsií. Tak jo, můj obor je dětská neurologie. Ano, ano, vaší specializací nebo subspecializací. Epilepsie je taková, řekl bych, moje láska. Tak v oblasti té dětské epilepsie tam ten vývoj je opravdu, dá se říct, raketový. Tak oblast, kterou se zabývám docela intenzivně, je možnost chirurgické léčby epilepsie u pacientů, u kterých selže léčba konzervativní, farmakologická, případně dietní léčba, to znamená epileptochirurgie. Abychom tady vysvětlili, vlastně, co se tam dělá s těmi dětmi. Pojďme připomenout jenom, co to vlastně ta epilepsie je. Epilepsie je skupina onemocnění, které se projevují vznikem spontánních, opakovaných epileptických záchvatů. Naprosto nejjednodušší definice. Je to onemocnění mozkové kůry, a vzniká na podkladě takových neuspořádaných, nekontrolovaných elektrických pulzů v mozku. A ty můžou mít obrovskou řadu příčin. Jsou to, dá se říct, stovky až tisíce nemocí. Takže pokud pacient je farmakorezistentní, nezabírá na konvenční léky, antiepileptika, bylo by zaprvé strašně vhodné ho odeslat do Centra pro epilepsie. Bohu díky, v loňském roce po docela dlouhém úsilí odborné společnosti České ligy proti epilepsii a sdružených společností jsme dosáhli toho, že Centra pro epilepsie byla uznána ministerstvem zdravotnictví, jsou vlastně na stejné úrovni jako traumacentra, onkocentra, Centra pro léčbu roztroušené sklerózy. Má to smysl. Protože konkrétně ta chirurgická léčba epilepsie je věc, která daleko přesahuje možnosti třeba běžného ambulantního dětského neurologa. Jedná se o celou řadu velmi specializovaných vyšetření. Dá se říct, že každý rok přichází nějaká novinka v té diagnostice nebo možnostech operativy. Jsme schopni do detailu vlastně zobrazovat mozkovou tkáň nejenom z hlediska anatomie, ale z hlediska nejrůznějších funkcí. Jsme schopni mapovat
mapovat aktivitu nervových buněk, a to jak neinvazivně, to znamená z povrchu hlavy klasickým EEG, nebo třeba mapovat zdroj epileptické aktivity pomocí EEG s velkým množstvím elektrod, třeba 256 elektrodami, takzvané high density EEG, které dá do třídimenzionálního prostoru to, co se vlastně děje funkčně v mozku. Jsme schopni tato vyšetření koregistrovat, jsme schopni nějakým způsobem odhalit epileptické ložisko i u některých případů dětských pacientů, u kterých to anatomické zobrazení mozku je úplně normální. To je vlastně obrovská komplikace. Když zjistíme, že dítě má na mozku nějaký nádor, třeba vrozený nádor, vrozenou malformaci, která je hezky ohraničená a souvisí to s epilepsií, no tak to není až tak velký problém to odstranit. Ale tam, kde vlastně vidíme normální mozkovou tkáň, tak tam musí přijít na řadu právě takové ty velmi sofistikované metody diagnostické, které se třeba teď diskutují na tom Evropském epileptologickém sjezdu. To je jedna kapitola, ale já bych skoro ještě více zdůraznil obrovský pokrok v oblasti genetiky epilepsie. To je vlastně záležitost posledních 5 let. Když já jsem byl na medicíně, tak vlastně o genetice epilepsie se nevědělo nic. Vědělo se, že přibližně 2/3 pacientů, kteří tehdy měli takovou hlavičku idiopatické epilepsie, jsou zřejmě nějak geneticky podmíněné, ale to bylo všechno, tam se vlastně nevěděly příčiny a v současné době už jsme schopni ne všechny pacienty, ale spoustu z nich pomocí sofistikovaných metod jako celoexomové, celogenomové sekvenování vlastně odhalit tu konkrétní příčinu a objevují se už první konkrétní vlašťovky, jak se toto projeví na léčbě. Takže prostě takové příklady, jeden konkrétní transportér glukózy v nervových buňkách, jsme schopni vyšetřit geneticky tuto mutaci a v případě, že ji zjistíme, že je příčinou těžké katastrofické epilepsie, které se před nedávnem nedalo vlastně nějakým způsobem pomoci, byla farmakorezistentní, tak vlastně dneska víme, že ti pacienti jsou indikováni k dietní léčbě, takzvané ketogenní dietě, dietě, kde je úplně jiný poměr zastoupení bílkovin a tuku než běžné potravě a tito pacienti ve většině případů na tu léčbu excelentně zareagují a mají výbornou prognózu. No, ty jsi mi nahrál na celou řadu otázek. Mě by nejprve tedy zajímalo, když hovoříme o genetickém vyšetření u epileptiků, jestli takové genetické vyšetření je možné v každém centru pro léčbu epilepsie, nebo jestli je to jenom třeba na specializovaném pracovišti ve fakultní nemocnici v Motole. Ne, určitě to nebudu rozhodně centrovat jenom na Motol, ale řeknu to, že já to dokonce obrátím. Ono to není možné ani na národní úrovni. Ono je to tak, že ta genetika epilepsie je natolik komplikovaná záležitost, že se dá říct, že ten pokrok, aspoň ten výzkum v téhle z té oblasti skutečně funguje na celosvětové bázi. Tady jedna laboratoř neznamená nic. Tady to vlastně znamená, že se propojila evropská, nakonec i světová centra pro epilepsie, dávají dohromady soubory pacientů s podobnými příznaky. To by prostě jedno centrum nikdy ten soubor dohromady nedalo. A samozřejmě dávají dohromady ty možnosti té molekulární genetické diagnostiky a samozřejmě se nesmírně důležité sdílejí mezi sebou ta zjištění, ta svoje data. A vlastně tohle je prostě takový revoluční směr v té epileptologii. Takže tím, že to je takovýto mezinárodní proces, tak odebraná krev od pacienta putuje na nějaké pracoviště ve světě? Tak i to je možné, ale přece jenom tady existuje taková stratifikace, odběr na genetiku, ten je možný, dá se říct, v jakékoliv nemocnici. Centra pro epilepsie se zabývají logicky tou genetickou podstatou epilepsie. A na úrovni těch našich spřátelených, nasmlouvaných genetických laboratoří v rámci České republiky se provádí buď to ta základní vyšetření na jednoduše vyšetřitelné známé geny, anebo, čím se mohu pochlubit, tak ano, jede tady i takový sofistikovaný výzkum, který už třeba zjišťuje u konkrétních podskupin třeba těch nejtěžších epilepsií příčiny, které může se stát
stát a stalo se, že jsme zjistili nějakou zcela originální, dosud ještě nikdy nepopsanou příčinu epilepsie u některého syndromu. Samozřejmě to potom sdílíme dál. A potom ano, je potřeba přiznat, že na té národní úrovni to u řady pacientů vlastně stále skončí tak, že ta vyšetření takzvaným panelem genů, třeba vyšetřujeme v rámci Motolské nemocnice 120 genů spojených s katastrofickou epilepsií u dětí, projedeme tyto geny, to vyšetření se nedělá každý týden, je to třeba jednou za půl roku, je to hrazené z grantových prostředků, jenom aby byly takové jako realistické informace o tom, jak to je. Je to velmi nákladné. A potom se stane, že ty pacienti, řada pacientů nemá zjištěnou diagnózu. A tyto pacienty potom sdílíme s těmi zahraničními centry a o některé z nich jakoby projeví zájem ti kolegové ze zahraničí. My pošleme samozřejmě se souhlasem rodiny těch pacientů, to jejich DNA, do zahraničních laboratoří a tam jsou třeba další možnosti, jak postoupit v té diagnostice. Třeba je to proces na roky a je potřeba říct, to je podstatné, že ten proces může skončit a často dneska končí tím, že se zjistí ta konkrétní příčina, ale že ta informace pro tu rodinu je taková, ano, víme, že tady už teď na tomto konkrétním genu problém, že třeba už víme, že ten gen způsobuje takovýto funkční problém v mozku, že si spojíme celou tu patofyziologickou kaskádu dohromady, ale řekneme, bohužel ještě to není tak, že by tady byla konkrétní léčebná možnost. Já často vzpomínám takový dojemný příběh kolegyně ze Spojených států, ze San Diego, která byla genetička a měla dítě postižené velmi, velmi těžkou epilepsií s katastrofickým průběhem. Motivovalo jí to k tomu, že se více věnovala, intenzivně věnovala tomu právě genetickému výzkumu v oblasti epilepsie, samozřejmě v rámci toho širokého týmu a těch možností, co tam měli, zjistili tu konkrétní příčinu. A tady to bylo s velkým štěstím, protože se ukázalo, že tomuto konkrétnímu dítěti může pomoci naprosto nekonvenční lék, který se běžně na epilepsii nepodává. Byl to dokonce lék, který se podává na léčbu srdečních onemocnění, vápníkový blokátor. A tento konkrétní lék, než by tu pacientku vyléčil, tu dceru teda vlastně genetičku, ale významně zlepšil její prognózu. Tak to je třeba konkrétní vlaštovka, kam to jde a my pevně věříme, že takových vlaštovek bude čím dál více a že třeba v horizontu, jak se teď říká, takový hrubý odhad do těch 20 let, bude ta genová terapie, která vlastně potom zúročí to, co teď tak jako trošku v potu tváře zjišťujeme, tady tenhle ten gen a ono to je třeba, že těchto 50 genů působí takovéto onemocnění a každý trošku jiným způsobem, ale že se prostě sbírají informace, které se potom k té cílené léčbě využijí. Kdybychom se, pane profesore, tedy teď od diagnostiky a genetiky epilepsie posunuli k léčbě, vy jste hovořil také o tom, že u některých pacientů je možné léčbu zahájit úpravou stravy, diety, ano, potravin. Ano. Čím to je, že určitý typ potraviny má vliv na to, jak bude vypadat aktivita v mozku? Ano, to vůbec není novinka, teda je potřeba říct. Desítky let stará ketogenní dieta, mimo jiné přesahující oblast epilepsie nebo neurologie. Někde je doporučovaná, myslím, jako redukční dieta nějakému zlepšení krásy. Ona je teda velice náročná, tam vlastně spočívá v tom, že se zachová poměr bílkovin. Prakticky téměř úplně se vyloučí z stravy všechny cukry a nahradí se tuky. Dítěti, které úplně nepochopí třeba dítě s nějakým mentálním problémem, že je to tak důležité, dovedete si asi představit, jak to musí být pro rodinu nesmírně náročné vysvětlit tomu Pepíčkovi, že od teďka prostě ani bonbon. A že prostě ten jeden bonbon by mohl tohleto teda zásadně zhoršit. Takže je to léčba náročná, je to léčba rezervovaná pro ne každou epilepsii samozřejmě. Protože ta první léčba jsou ty léky. Naštěstí dvě třetiny pacientů z epilepsií zaberou na ty léky, takže my hovoříme tady o případech té jedné třetiny, kde je to složitější. Mechanismus té ketogenní diety, ten se stále zkoumá. Ono ovlivní ohromné množství mediátorových systémů, membrány, zejména tuky, že jo.
takže druhé posly, takže ono to je takové, že má takový nespecifický vliv na snížení schopnosti mozku zareagovat na podnět epileptickým záchvatem. A před písničkou jsem si poznamenal ještě jednu otázku, protože vy jste hovořil o chirurgické léčbě epilepsie a myslím, že nejenom mě, ale i posluchače bude zajímat, jak se vlastně epilepsie dá chirurgicky léčit. Ano, tak ta kauzální příčina léčba, tak ta skutečně spočívá v tom, že se v tom mozku, dětském mozku zjistí ložisko, to znamená tkáň, která tam jakoby nemá co dělat. Jejíž funkce je negativní, ta funkce je v tom, že tvoří záchvaty a tato tkáň se prostě chirurgicky odstraní. Třeba za těch 20, 50, kdo ví kolik let, už budeme u mnohem elegantnějších možností. Dnes je to prostě otevřená chirurgie. Ano, existují i léčby stimulační, stimulace nervus vagus konkrétně, vagový stimulátor. U dospělých pouze pacientů hluboká mozková stimulace, ta není schválena u dětí, ale to jsou léčby paliativní, neboli nevyřeší ten problém zcela zásadně. Pokud jsme schopni pacientovi nabídnout tu otevřenou neurochirurgii, tak to preferujeme. To říká profesor Pavel Kršek, který je hostem pondělního kontaktu dvojky. Věnujeme se dětské neurologii a budeme rádi, když vytočíte jedno ze dvou telefonních čísel, buď 22 155 24 24 nebo 22 155 25 25, protože tím pádem se stanete účastníky, živými účastníky našeho kontaktu a budete moci položit svou otázku přímo naživo. Pokud s námi nechcete mluvit, raději svůj dotaz chcete napsat, tak máte k dispozici e-mailovou adresu kontakt@rozhlas.cz. A teď už slíbená melodie. Jsme zpět v živě vysíleném kontaktu dvojky, věnujeme se dětské neurologii. Mým hostem je pan profesor Pavel Kršek, což je předseda společnosti dětské neurologie. A na telefonní lince by měla být první posluchačka. Dobrý večer. Novotná, dobrý večer. Já bych se chtěla zeptat k té dietě. Já celkem si umím představit, že bych dítěti nedala sladkosti a nějaký teda bombony a tak. Ale už hůř se mi představuje, že bych mu nedávala ovoce a zeleninu, který si myslím, že jsou potřeba, nicméně v tom cukr je. Jestli byste tu dietu trošku mohl popsat, jak vypadá, aspoň nastínit tak nějak. Děkuju, naschledanou. Také děkujeme za telefonát, paní Novotná. Hezký večer. Děkuji za otázku, ale nemůžu jít do těch dietních detailů. Podstatné je, indikace této diety je věcí poměrně přísné diferenciální diagnostiky. Je jednoznačně v rukou specializovaných center. Rozhodně nikomu nedoporučuji si někde přečíst jen tak pro své dítě recepty a začít to realizovat doma. Rizik takovéto nekontrolované diety je celá řada, konkrétně hypoglykemie, takže je to potřeba dělat kontrolovaně tak, že ty všichni pacienti jsou standardizovaným způsobem vyšetřeni, jestli jsou té diety schopni. Poté zahájení této diety je při hospitalizaci několika denní, ne dlouhé, a potom je následuje období velmi přísných kontrol, třeba biochemických samozřejmě a dalších parametrů kostní denzity a tak dále. Takže je to možné, ale určitě ne jakoby laickým způsobem po domácku. Pane profesore, dobře, kdybychom nezacházeli tedy do detailů velkých, jak to probíhá v té nemocnici? Představím si dítě, které je hospitalizované, je tam s ním jeho rodič, maminka, tatínek, aby se naučili to samé, aby se dozvěděli informace a spolupracuje na nastavení té diety kromě neurologa někdo jiný? Ano, zcela zásadně. Je to nutriční terapeut. Dokonce bych řekl, že na kvalitním nutričním terapeutovi jsme úplně závislí, protože jako dětští neurologové jsme možná jako laici dobří kuchaři, ale v tomto se spoléháme na specialisty. Takže přesně tu dietu, složení, ano, co mohou, co nemohou, ano, se dozví individuálně, ano, podle toho. Jak... Neurolog například definuje vhodný poměr těch živin. Takže taková ta klasická ketogenní dieta 1:3 nebo 1:4, to je právě ten poměr mezi cukry a tuky. A podle toho vlastně už ten nutriční terapeut sestavuje konkrétnímu dítěti na míru šitý jídelníček. Tak je to individuální záležitost. Pojďme teď od epilepsie k další skupině onemocnění, kterými se dětská neurologie zabývá, co třeba zánětlivé a autoimunitní choroby. Ano, máme takový
pocit, že těch onemocnění je stále více. Jsou to někdy velmi závažná onemocnění, encefalitidy, meningitidy. Možná někdo z posluchačů zaregistroval takový neuvěřitelný, úžasný příběh s dobrým koncem, kdy holčička s závažnou, mimořádně závažnou formou autoimunitní encefalitidy byla na našem pracovišti rok v bezvědomí a díky úžasné kolegyni, kterou máme, která se zabývá neuroimunologií, paní doktorka Zuzana Liba, tak vlastně navrhla zcela nový přístup k léčbě, kombinující klasické imunosupresivní metody s biologickou léčbou. Ta pacientka se po roce probudila a v podstatě je naprosto v pořádku. Abychom přiblížili i našim posluchačům, kterým nemuselo být úplně jasné to, o co se jedná, když se řekne autoimunitní encefalitida, autoimunitní... Je to onemocnění, kdy... imunitní systém vytváří buď to protilátky nebo svými buňkami přímo reaguje proti vlastním tkáním člověka. A teď záleží samozřejmě, o jaké onemocnění se jedná, proti kterým tkáním reaguje, jestli je to proti mozkové tkání, proti míšní tkání, pak jsou to mielitidy, proti kořenům vystupujícím z míchy, polyradukoneuritidy, neuritidy. A léčba těchto onemocnění může být velmi komplikovaná. Toto je další oblast, kde prognóza pacientů se v porovnání třeba ze stavem před 10 na to, že 20 lety dramaticky zlepšila. Samozřejmě nemohu v tomto kontextu opominout ani dětskou roztroušenou sklerózu, zdaleka naštěstí není tak častá jako u dospělých, ale s těmi případy se setkáváme. Samozřejmě tito pacienti jsou zase logicky a je potřeba velmi časně indikovat k léčbě v centrech pro roztroušenou sklerózu. Bohužel k dětským neurologům se mohou dostat i pacienti, kteří mají určité problémy, jsou vyšetřeni a je zjištěn nádor na mozku nebo v centrální nervové soustavě. Jak častí jsou takoví dětští pacienti, kteří mají nádorové onemocnění nervové soustavy? Není to výjimečné. Není to výjimečné. Ty nádory nervové soustavy jsou jak svojí biologickou povahou, chováním, tak třeba i lokalizací odlišné od nádorů dospělého věku. V některých případech jsou dokonce i jako malignější, s větším proliferačním potenciálem. Toto je, potřeba říci, že je vyloženě záležitost multidisciplinární. Samozřejmě my jako dětští neurologové primárně diagnostikujeme ty pacienti. Je tam naprosto nezastupitelná logicky role neurochirurga, ale potom finálně ta léčba, zejména tedy pokud se jedná o nádory maligní, samozřejmě existují benigní nádory dětského věku, pochopitelně, ale ty nádory maligní pochopitelně jsou léčeny v dětských hematoonkologických centrech. Tam je taktéž vlastně ohromný pokrok v oblasti genetiky. Ta genetika jsou to somatické mutace, které se stanovují z těch nádorů. Vlastně v současné době dá se říci přímo ovlivní ten protokol léčby volbu složení cytostatik a jejich dávkování podle stanoveného rizika, které už se nestanoví jenom tím, že se v úvozovkách jenom samozřejmě podívá neuropatolog na tkáň pod mikroskopem, zjistí, jaké tam jsou buňky a jak se množí, ale že se právě udělají ty genetické testy, ke kterým mutacím v tom, kterém nádoru došlo, a to vlastně, dá se říct, ovlivňuje potenciál toho nádoru třeba metastazovat a to zásadně ovlivňuje volený protokol. To, kdybych měl přestat hovořit o tomto tématu, to je skutečně v rukou specialistů, hematoonkologů. My se teď dostaneme ale k problematice, která je asi poměrně častá, protože já jsem před několika lety připravoval pro Českou televizi asi 106 dílů takového pořadu, který se jmenoval Domácí lékař a neb nic není jenom tak. Měl jsem tam takovou figurínu, která se jmenovala Marie a každý týden jsme prezentovali v televizi jiné téma. A jednou jsme připravili téma o
poruchách spánku u dětí. A musím říct, že po odvysílání jsem zaznamenal neuvěřitelný ohlas od maminek, od rodičů, kteří právě bojují s tím, že jejich děťátko nechce spát, probouzí se. A zkrátka, to téma mi přišlo, že je vyloženě tématem dětské neurologie a že dětští neurologové musí být takovouto problematikou doslova zavaleni. A teď mi v tom udělejte jasno, pane profesore. Tak, je to téma časté, je to taková civilizační záležitost. Samozřejmě dovedu si představit celou řadu situací, kdy to může být nesmírně obtěžující, závažné. Je potřeba říct, že ta spánková medicína dětského věku je zase nesmírně už široká oblast, na které jsou samostatné spánkové kongresy. Máme Českou společnost pro léčbu a výzkum spánku, která se tímhle s tím zabývá. Centra spánkové medicíny. Ta problematika je nesmírně široká. Je to třeba problematika dýchání ve spánku. Tady jsme v oblasti třeba velmi závažných neurologických onemocnění, která se projevují nějakou formou ochrnutí, ať už nervového nebo svalového původu a takzvanou hypoventilací, sníženou ventilací ve spánku. To se ukázalo v posledních letech jako dramatický faktor ovlivňující jak kvalitu, tak hlavně délku života těchto pacientů s některými závažnými neurologickými onemocněními, třeba závažným hybným deficitem. Problematika spánku medicíny tady spočívá v tom nejenom to samozřejmě správně diagnostikovat, ale zajistit správnou formu ventilační podpory. A musím říct, že toto je třeba oblast medicíny, která naprosto dramaticky změnila kvalitu a délku života u pacientů s mimořádně závažnými svalovými, nervosvalovými onemocněními, která je úplně někde jinde než třeba 20 lety. To je další kapitol. Ale k té se dostaneme až za okamžik, protože vidím, že máme telefonát. Tentokrát bychom měli slyšet posluchače. Dobrý večer, kdo se k nám dovolal? Dobrý večer, Martin z Plzně. Dobrý večer. Rád bych se zeptal, u naší 6leté holčičky se čas od času projevují takové noční děsy. Mm-hmm. To je jakoby zlý sen, ale nedá se z toho dost dobře probudit, ta holčička. Mm-hmm. Tím, že ona tak jako intenzivně asi pláče, křičí, je to tak? Ano, úplně to je takový vlastně taková noční můra, ale... Když ji oslovíte, jak ona na to zareaguje? No, chviličku je jakoby úplně mimo, než začne vnímat tu realitu a pak se chviličku jako ještě třese, ale neví o tom vůbec. Ano, nepamatuje si, to by byla další otázka. Ještě mi řekněte, v jakou část noci, jak dlouho po usnutí se toto děje? 2 hodiny, 3 hodiny po usnutí. Tak tady bych řekl, že jsme slyšeli opravdu takový učebnicový příklad toho, co skutečně se nazývá nočním děsem, pavor nocturnus. Ano, je to nepříjemné, určitě to dovede velmi vyděsit. Mohu uklidnit v tom, že z toho popisu nemám ani podezření, bych řekl, na něco závažného, třeba na epileptický záchvat. Je to spánková porucha. Pozitivní informace je ta, že je to věkově vázané, v drtivé většině případů, ono to prostě s věkem odezní samo od sebe. Horší informace je ta, že léčebné prostředky na to v podstatě nejsou. Prostě se to období takové kritické musí přetrpět. Nemá to vůbec žádný dlouhodobý negativní zdravotní dopad to dítě. Rozumím. Ono se to neděje často, ono to je vždycky třeba jednou do měsíce nebo tak, ale samozřejmě to trošku vyděsí, protože to chvíli nevíte, co se děje, že? To se vám vůbec nedivíme. Každopádně doufujeme, že pan profesor svojí odpovědí vás uklidnil, držíme palce, ať vše se vyvíjí k lepšímu. Mějte se. Naschledanou. Vy také, hezký večer a my můžeme do vysílání přivítat dalšího posluchače. Dobrý večer. Haló, slyšíme se? Haló, to jsem já. Ano, jste ve vysílání, můžete mluvit. To paní říkala, že jsem až druhý, jsem chtěl čekat. Tak jste ve vysílání, už čekat nemusíte. Tak, Franta Lippert, Litvínov. Slyšíte mě dobře? Ano, slyšíme. Já mám dotaz na to, když jste říkal, že ty nervy, když jsou poškozený, že teda už se nedají do pořádku,
A týká se to přesně toho, že lék, který působí na nervy, je teda sice u dospělých, a měl byste to vědět, a mluvil jsem o tom už asi před týdnem tady do rádia, tak Nakton má vedlejší vliv epilepsii, jestli když se vysadí, jestli je tutovka jistá, že ta epilepsie má zmizet. Protože mi ta doktorka říkala, že teda ta epilepsie, která u mě je, není z toho Naktonu, tak chci vědět, jaké na to máte názorově, jestli když se ta nervová tkáň poškodí, že se jako sama od sebe upraví, nebo co? Tak úplně jsem tomu dotazu teda neporozuměl. Ještě jednou mi řekněte to slovo, co jste já jsem nerozuměl úplně, co jste říkal. Co jste jako... sebral dost obecně na žaludeční vředy Nakton, a působí právě na nervovou činnost, a pak jsem to vysadil a pohodě mi to léčí aloe vera. A já jsem ten Nakton vlastně nemusel vůbec brát. Protože tohle to nedokážu bohužel komentovat. Jsem dětský neurolog, s tím lékem se běžně nesetkávám a nemyslím si, že nějak souvisí s epilepsií. Já bych zkusil tu otázku trochu upravit, do jaké míry mohou léky, různé léky, vyvolat epilepsii, jestli vůbec mohou. U jedinělých případech se tak děje. Samozřejmě, jestliže se někdo předávkuje, intoxikuje některým lékem, průvodním projevem může být nervový záchvat, epileptický záchvat. Ano, bez diskuze. Nebývá úplně časté, že by běžně používané léky v doporučených dávkách působily epileptické záchvaty. Tak. Mm-hmm. Další dotaz opět z úst posluchače. Dobrý večer, kdo je na druhé straně spojení? Dobrý večer, tady Josef z Vysočiny. A měl bych dotaz na pana profesora. Můj syn od malička trpěl velmi silnými migrénami. Jo, nemohl vůbec fungovat 5 dní v týdnu. Žádné léky mu na to nezabírali proti bolestem. A teď mu nasadili léky proti vlastně epilepsii. Tak ano. Se na to chci zeptat, jak to vlastně funguje, nemůže mu to ublížit? Moc děkuju, to je výborná otázka. Ukazuje na to, že ty neurologické choroby mohou být v něčem podobný patofyziologický podklad. Ano, jestliže je ta diagnóza migrény a je takové míře, jak jste popisoval, to znamená i vícekrát týdně obtěžující migrénózní záchvat, určitě je ten takovéto dítě nebo takový pacient kandidátem profilaktické léčby, to znamená dlouhodobě podávané, pravidelně podávané, to znamená nejenom při tom záchvatu, ale právě proto, aby se předešlo vůbec vzniku záchvatu, a mezi léky, které je to více skupin léků, ale mezi nimi, dá se říct, prim v současné době hrají některá antiepileptika, topiramat, valproová kyselina, gabapentin třeba. To byla odpověď pro Josefa, která vlastně vysvětlila to, že někteří pacienti s migrénou mohou být léčeni i léky na epilepsii. Zkrátka, tak medicína funguje. A zcela jistě třeba pacienti, kteří mají problémy s depresemi, tak také užívají některá antiepileptika. Pane profesore, pojďme zpět do oboru dětská neurologie jako takového. Jak se vám daří jako dětským neurologům? Je to taková otázka dost obecná, ale já se čas od času ptám, když mám ve studiu právě předsedu odborné společnosti, který je vlastně nejlépe seznámen s tím, jak to v tom, kterém oboru funguje, protože potažmo to má dopad na nás, na pacienty. Tak stárneme. Já si myslím, že v síť to je nejdůležitější odpověď na tuto otázku. Síť ať už klinických pracovišť dětské neurologie, lůžkových pracovišť a ambulancí dětské neurologie funguje v České republice velmi dobře. Trochu mě jako předsedu společnosti znepokojuje ten průměrný věk, který už je dost vysoko nad 50 lety, takže hodně uvažujeme o generační obměně. V té souvislosti nás trochu trápí některé úvahy, že by dětská neurologie neměla být i základním atestačním oborem. My si teda hluboce myslíme, že právě pro tu specializovanou problematiku celé řady onemocnění, z nich jenom některé jsme namátkově jmenovali, tak je hrozně důležité, aby byli správně vychovaní specialisté, protože prostě tato onemocnění nikdy nemohou spadat kompletně pod třeba pediatrii, vůbec ne už pod třeba dospělou neurologii. Prostě je tady nezastupitelné místo toho dětského neurologa. A ať už to
ambulantního kolegu kdekoliv na okrese, na obvodní ambulanci, anebo potom specialistů právě v centrech, které vznikají při klinikách. Tak to je taková jedna prostě konkrétní jako věc. Strašně rádi bychom přitahli pro ten obor mladší kolegy. A ty kolegy samozřejmě zajímá, jak bude dlouho trvat předatestační příprava. To je zásadní věc a tak určitě nechceme, aby se to protahovalo. Vy jako dětští neurologové ale držíte společně takový, řekněme, konglomerát nebo partu s neurology, kteří se zaměřují na léčbu dospělých pacientů. Určitě. Obecně v neurologii došlo k jednomu významnému ocenění, když tento pořad vzniká ve spolupráci s Českou lékařskou společností Jana Evangelisty Purkyně, tak bychom asi měli připomenout onu významnou událost. Ano, ta se týká přímo dětské neurologie. Každoročně Česká lékařská společnost uděluje jednomu vlastně lékaři cenu za celoživotní přínos české medicíně. Je to cena Jana Evangelisty Purkyně, je to vůbec nejvyšší ocenění, které může český lékař u nás získat. A v letošním roce byla takto oceněna paní profesorka Soňa Nevšímalová, dětská neuroložka, expert na spánkovou medicínu, které jsme před chvíličkou mluvili, mimo jiné i v pořadí, je ta cena udělována od 60. let, tak v pořadí teprve třetí žena, která získala toto ocenění. My jsme hrozně rádi, jako první dětský neurolog, který byl takto oceněn, ještě jednou paní profesorce blahopřejeme. Já jsem rád, že jste to jako předseda společnosti dětské neurologie zmínil na závěr pondělního kontaktu. Připomínám, že mým hostem byl dnes vedoucí lékař jednotky intenzivního monitorování pacientů s epilepsií kliniky dětské neurologie 2. lékařské fakulty Univerzity Karlovy a fakultní nemocnice Motol a jak už jsem řekl, současně předseda společnosti dětské neurologie pan profesor Pavel Kršek. Děkuji za návštěvu. Já moc děkuji za pozvání.